jsem Tereza. A já jsem Aneta. A chodíme na základní školu zahradní v Chomutově. V naší škole máme spoustu školních dětí. Chtěli bychom novou výtvarnu, měla by být hezčí, praktičtější a hlavně by měla být originální. A teď se podíváme, jak to vypadá, když ve výtvarně vybouchne bomba. Pane, dneska se tady jenom uklízí. Snu, kterou nám budou všichni závidět, nebude tak jednoduché. Ale my myslíme, že váš tím to zvládne.